O, jaký to poklidný život má tady ta prodavačka. Prodává svoje ovoce a zeleninu, nic se neděje, všude je krásný počasí, ale... Ale co to? To je ta husa! Už je zpátky, dámy a pánové! Je opět tady, aby terorizovala všechny, co vidí. Ne, teď si nazdar ty kide. Máme pro kida malý překvápko, dostal jsem od vás krásný tip, jak ho totálně sterorizovat a tak strašně se mi ten nápad líbil. Vezmeme vysílačku do prčic. Oh well, tohle by mohl být trošku problém, si s tím poradím. Let's do this. Ty smrade, chceš ucáknout, co? Zdrhej, zdrhej ty neřáde, než ti cáknu, ve. Ty neřáde, pojď sem, ve. Přesně, tam tě potřebuju. Jo, jo. Tak. Ježiš, ten dostane takovou bídu. Nazdár, ty počuránku. Zdrhej, zdrhej, ať tě ta husa nekousne. Ať tě nekousne, ať tě nekousne. O, no to snad ne, ty seš tak v bezpečí. Léda, že? O, o. No, zavolej si tu pomoc, ty pochcánku, dělej. Nechte mě, dámo. Čekat, vem to. Co to je? Kde se ta husa? Kde je? Oh no! Už zase jí volá tý mámě! Oh! Oh no! Tak a teďka tě dostanu ty neřády, teď tě na to až otevřený. A nikdo ti nepomůže! Nikdo! Najdi si kamarády a tě můžou ochraňovat, protože tohle není možný. Chtěla by to, aby měl nějaký hustý brejle. A já to teďka kašlu. Co je mým úkolem? Mám někoho donutit, aby si něco sám koupil? Počkat. To znamená, že spíš mám něco ukrást a donést jim to, ne? Aby to vzvedli. Zkusím něco poznat, než si to ta bába všimne. Nechceš si tohle koupit? Chceme ukrást něco jiného, aby si to někdo jiný koupil. Dobra, víš co, já si zatím tady vezmu ten košík. Já jdu na nákup! Mám peníze, no fakt! Čekaj si. Tak, jsem nakupující husa. Jo, jo, jo. Tak. Ne, ne, já tady nakupuju, já nakupuju, ne, přísahám, že to neprásnu, Babišovi, že neodvádíš EETčko, pryč, pryč. Frdlej z muže, tyjo, jednou se otočí a je to moje. Já to mám fakt udělat, já mám nakoupit, to jsem si teďka odnes strašně daleko, do prčit. Dobra, tak jdeme na nákup, dámy a pánové, no nečum, ne, já jdu na nákup, nechte mě bejt. Ale tak víš co, já si vezmu tohle, ve. Jak teďka budeš značkovat, cokoliv stojí, co, budeš to muset každému říkat. Můžeš muset smlouvat, jedna bábo, ne, pust to, moje. Co tady všechno potřebujeme, zeleninu, yes, easy. Dělej, než ta bába přijde. Mám to tam? Nice. Nějaký čistič. Na co tak kuk? Běž to pryč. Ne, já nakupuju. Easy business. A tady mám tam ten čistič, potřebuje hřeben nakupovat. Hřeben je můj, ten hřeben je můj. A, já to potřebuji, ne, get out. Ti to zlikviduju, ty jedna bábo? Moje, já se tím půjdu nakoupit. Takže hřeben, abych měl peří krásně načechraný, yes. Jo, jo, co ještě? Zubní kartáček a low paper. A to je toaleťák určitě, to je low paper, yes. Výborně, potřebuju si náhle utřít peří. A ještě zubní kartáček, přestaň mi to krást pořád, jedna bábo. No a běž pro ten smeták, no jo, běž pro smeták, já ti musím najít zubní kartáček, kde to asi prodáváš? Dej mě pokoj, tyjo, vyházíš mi nákup, tyjo, jak chceš vydělávat, jedna bábo, nikdo sem nechodí, jediný, kdo ti tady nakupuje, je nějaká husa. A ani ta u tebe nemůže nakoupit, do té děs. Ne, to je můj cleaner, to jsem si teďka vzal do koš. Dej to zpátky, ty jedna bábo. Nemůže být v popelnici, třeba ta bába vyhodila, prodává ho tam. Ta počkat, nazdár, to bude ale čistý zobák, tohle to. Ne, to je můj zubní kartáček, ten nemůžeš mi prodávat, to je moje. Jasný, slyšíš to? Moje, běž to pryč, teďka si ještě vezmu tady ten čistič, yes. Yes, co mi tam chybí? Ten hřeben. Ty jedna bábo, ty jsi mi vyndala hřeben? Co si opovažuješ mi ukrást hřeben? Nech ten hřeben tam, kde je. Nech ten hřeben tam, kde je. Ale tady máš své koště. Podívej, své slavný košťátko. Jo, když tady nemáš tu kasu, tak musíš jenom směnit. Nice. Sežer si ten hřeben, už to nepotřebuju, ty jedna bábo. Já mám tu bábu nějakým způsobem zavřít do garáže? Já ji odpojím to rádio. Yes. Já ji odpojím rádio, ale připlížím se takhle zezadu. Sníky husa. Počkat, cože? Ona jde do garáže. Oh nice. Počkat, jdu se podívat dovnitř. Oh, já ji vezmu nějakou zeleninu a vezmu ji do garáže. Ne, pa. Chceš svůj pórek, ve? Hej bábo, nechybí ti pórek? Nechybí ti pórek? Hele, koukej, mám pomeranč. Mám pomeranč, chceš ten pomeranč, co? Dostaneš ho, dostaneš, neboj. Neboj. Dobrý, musíš teďka mě vyhodit, ne? Oh, víš co? Nazdar. Už se životě nedostaneš ven. Umřeš hlady, ale nechal jsem ti tam pomeranč a pórek, jo? Seš v pohodě, ty jedna bábob. Já chci tady ty brýle, tady ty fakt stylový brýle. Uděláme z toho nerda fakt pořádně hustýho týpka, aby už do prči si našel nějaký ty kamarády. Hej ty nerde, již, co se pořád vybavuješ tou bábou? Já tu bábu musím odehnat. Já ji zlikviduju obchodňák jenom kvůli tobě, ty nerde. To je přesně proč nemáš kamarády, ty joudo.
Oh yes! Hele, bábo, nějak ti to nefunguje. No, máš ten obchod fakt plesnivej. No, žuravíky bude držet ty budce, ať ten kit vypadne, nebo tam tač už, ježiš. A podívej, husa jde do tvýho shopu. Jde do tvýho shopu. Co se to děje? V mém obchodě nějaká husa? Ne! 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 Good. Co ty jeden smrade? Ale on se bugnul. On se bugnul z toho. Tak to je potom jasný, že si ty kamarády nenejde, to je konec. Ne, jasně potřebuji udělat hustýho týpka do prčic. Co to, kde je to tady? Ta prodavačka se vrátila. Ale moc ti to nehraje. Třeba tohle, aha. Jo, najednou máš meták, co? To seš hustá, viď? Pořád se tady vybavuju do prčic. Tak to já nikdy neudělám. Čekaj, dám reset. Výborně, všechen bordel jsem udělal, bohužel. Bohužel bude ztracen. Ale to nevadí, tak to mám trošku uklidněj. Já teďka aspoň teďka můžu dát tomu kidovi ty super brýle. Jak jsem na tom? Yes, všechno mám hotový. Good. Ha, moje. Ne, to jsou moje brýle. Běž do pryč. Tě cáknu, ve. Kide, tohle jsou tvoje brýle, ty, abys byl hustý. To pryč, ta bába. Já vím, co udělám. Já mu vezmu to letadílko a nechám ho, ať si to koupí u té báby. Ta bába mu to prodá potom. Hop. Ne, nech to. Pusť to. Oh no, kde mám letadílko? A ta bába o tom ví, že to letadílko je tady. A ona ho prodává za těžký prachy. No jo, už mu ho nenaučtovat. Ona ho dala mezi hračky. A on se bude muset koupit. Hele, ty kide, běž si koupit to letadílko, ty troubo. Běž si koupit letadílko. Hele, a musíš napřijít ta frajera, aspoň ukecáš lepší cenu. Počkej, já to zařídím. Přinesu ti brýle. Moje brýle. Ty jeden smrade. Tak, hele, připlížím se zezadu. Ne, co? Já se bojím nějakýho kida? Máš rozvázanou botu. Ne, zdrhej, vaje. Koukej utíkat. Haha. Máš to, troubo. Čat, potřebujeme vzít ty brýle. Rychle. Nice. Moje. Uděláme z toho frajera, věř mi. To je good. Good for you. Ne, posto. Ty jsou na prd. Vypadáš tom jak blbec. Tak, ještě jednou ti to musím podělat. Dělám to pro tvoje vlastní dobro. Já ti chci pomoct. Hele, lbrýle. Lbrýle. Kam mi strkáš ten svůj rozkrok do prči? Dej pokoj, vem si ty brýle. Dobrý, teď jsi hustej. A teď ti půjdeme najít letadílko, co říkáš? Ty jo, jak už má ruce v kapsa, už to je tak to, takovej borec. Kde je to moje letadílko? Kde je to tvoje letadílko? No, kde je? Pojď sem, pojď za mnou. No pojď, nasleduj mě. Teď srejtele, jak je zvědavý. Pojď sem, tady máš to letadlo. Ty kokos, já potřebuji, aby jsi to koupil, to je super achievement. Zdrhej. Drej, utíkej do krámu, správně. Ještě utíkej, ha, teďka najde to letadílko, oh, letadílko, a ta bába, ale to stojí 399, jen mu to pěkně naučtujte, on to chtěl ukrást. A to je mé letadílko, no to teda není, máš to z mého obchodu, no máš, takže koukej zaplatit, jeden neřáde, na tom není cenovka, jestli nezaplatíš, tak to nebude tvoje, je ti to jasný, ty smrade, oh no, moje kapesný, už tě obírají i z prodavačky, tyjo, stačila ta šikana ve škole. Ale aspoň máš hustý brýle, kámo. Já jsem ti pomohl, nemáš zač, buď v pohodě. A nic, co tady máme dál za úkol? Nic? Jsme všechno udělali? Tady se otevřeli další vrátka, nice. Jo, ta bába se vrátila z té garáže, teď dělá vrátka a proto nás pustila dál. Kam to běžím, tyjo, co to je za zahrady tady? Půjdu doprava. A tady jsou nějaký zlikvidovaný prkínka. Někou jsem se vloupal do pozemku. Co to tady je? Tak vezmu si to pádílko, že? O ne, co to je? Nějaká otravná husa mi krade pádlo. Co s tím, než mi tím přetáneš, to nahlásím potom úřadům okamžitě. Co tady to za šňůrku? Nice! Víte co, já je prostě budu otravovat, ono se něco splní a potom budeme dělat úkoly. Jsou ale pěkný. Ta bába si všimla toho, že tady byl rozvázán plot? No tomu říkám teda opravářka, tyjo, vem radši kladivo a hřibíky, tyjo. Pojďme si zazpomínat na starý dobrý léta. Tady máš míček a jen běž odnést ten míček, jo, jen ho běž odnést. Já se tím vezmu fajfku. Oh, to je dobrý čoutele. To je matroš tady. Jakož to šerlovská husa, teďka říkám, že půjdeme najít něco. Co to hledáme vůbec? Já se mám udělat pořádnou koupel, ale to by šlo. Tak poděláme tam ty ženský nějaký věci a potom si uděláme koupel tady u souseda. Ale já tomu pánovi dám ještě zpátky noviny. Ale to jsou tvý noviny. No nejsem to super husa, že jsem je našla, co? Teďka bych mu do toho mohl plivnout, ne? Ne, já to potřebuju, fakt. To je ale zlodějská husa toto. Ha, máš to mokrý, chceš nosit tady ten mokrý, ale já potřebuji ještě tu druhou. Ještě ta druhá panto... Ne, nechoď si pro tu pantofli, boje. Chceš tohle? Jasně, že chceš. Nechoď pro tu pantofli, ty hajzle. Chceš své věci, co? Tak si je vem. Žádný problém, ne? No a běž se posadit.
A moc nečum. Ty vole, pane! No, je v jezírku, no. Já vám ji pomůžu vzít. Já vám ji vylovím. Nemůžete si vzít jednu takhle svoji pantofli? Ne, ne, ne. Sežer si ji třeba. Dobrý den! No není to další husa? Oh, nice. Pejková husa, já si vezmu tady to. Nečum. Nech mě bejt, to je moje. Hele, to je ale krásná vása. Kež by ji nikdo nezničil, že? Pani, co to tady děláte? Čmáráte vázu, co? Moje. Sašinko, chcete tu vázu? Tyve, kde jsou ale ty věci, které potřebuji do té koupele? Ale výborně, aspoň je tady mejdlo, I like. Mejdlo si vezmu. Stačno, teďka je to moje. Ne, ta bába mě tady zavřela? Na věky všech věků, do prčic, puste mě ven! Do prčic, já už se odsaď nedostanu. A výborně, tady jsou ty věci. Mám to dát do toho? Mám to dát do té vany? Ta vana je plná hlíny. Ne, to je moje ponožka, dej pokoj! Tak já se zatím vezmu tu druhou. Tak co, mám to dát sem? Já tam v životě nedostanu, to je moc vysoko. Už já vlastně to asi nezapočítám, protože já tam potřebuji celý pár. Co je to tady? Oj, ježiš Krist. Chudák týpek. Moc si já mě tady nevyskakuj. A, strašně musí natáhnout svůj gong? Nebo zvon, no. Já se vlastně v životě nedostanu. Tady je to zavřený teďka. Hele, podívej, máš tady vázu? Když ji budeš pokládat, tak já ti do toho trošku kvaknu. Pozor. Cože? Jak jí donutí, aby to zlikvidovala? Ona by ideálně, aby za mnou běžela s něčím, že něco chce zpátky a tím to schodí. Dámo, vy pěkně smrdíte. Myslím, že tady to mejdlo ještě budete potřebovat. Zdrej! Cože, ona to neschodila? Do prčic. Počkat, já vím, já to mejdlo hodím k tomu. Jo, ona má teďka naleštěný pazoury, takže jí to vyklouzne. Dej to sem, ty bábo. Moje mejdlo. Tak, got. A teďka ti vezmu vázu. A ona jí to uklouzne jak svině. Co? Tebe tady uklouzlo? Jak se dostanu zpátky? Dostanu se ještě někdy zpátky? Musím najít nějaký unikový východ tady. Pane! Já jsem neudělal zatím nic. Nejsem schopný vůbec nic udělat. Ježiši Kriste. A máš to. Pani si zatím půjde pro nůžky. Zatím co já? Já musím vymyslet, jak se odsaď dostanu, protože tady nejsou žádné věci, co můžu udělat. Musím jí donutit, aby zlikvidovala tu vázu. Dobře, dobře. Ale co dál? Já si na sebe mám vzít tu mašli. To by bylo good. A já vím, jak to udělám. Sendíky stav. Tak. Tady to musíme pečlivě schovat. Ne, ne bábo, dej pokoj. To dej. Počkat, hele, koukej, hele, novej stav. Podívej, jak ti to tady ničím. Tak, that's right. No, běž to, ne. Tak. Dojde jí, kdo je kdo? Oh, no, je tady mašle. Yes, ne. No, krása, tak, dáme se mašli, yes. Jsme štětec. No, běž si pro štětec, no běž. Já si zatím tady vezmu něco jiného. Oh no, moje husička! Jak to si to asi všiml? Nice. Ano. What? Oh no, ta kačenka nemá ten krásný motýlek. Ano, teď ho dostanu. What, ale kde má ten motýlek? Je přímo vedle. Ano. Yes. Já jsem živá! No dámy a pánové, se zbytkem si budeme muset poradit v dalším partu, protože jsem celou dobu dělal voloviny. Takže next time. Čus. Cože? Ty tohle neumíš? Tak to asi nechodíš na Smusa Parkour workshopy, co? Trénujeme v profesionálních parkourových halách určený převážně na parkour. Pouze na parkour. S profesionálníma parkourovýma trenérama. Zaregistruj se na smusa.cz ještě dnes na parkourový workshop. Jo.